přesná stráží. Gnoze, vraň! Děkuji, nyní mi dovolte vyzvat vážené hosty, aby zaujali místo za zločené sané pamětní věnce a udržili je pěknému místu. Děkuji. Děkuji za účast na dnešním pietním aktu, kdy jsme uctili památku velkého člověka. Děkuji všem za přítomnost, děkuji za přinesené květinové dary, děkuji armádě České republiky za pomoc při organizaci a při zajištění tohoto velmi důstojného a krásného místa posledního odpočinku pana generála. Doufám, že se budeme ještě mnohokrát setkávat při připomínkách na památku generála Ingra zde v jeho rodné obci. Poděkuji panu ministrovi za účast, dovolím si ho vyprovodit ze zdejšího pietního aktu a vás všechny vyzývám k uložení přinesených kytic a věnců na památku pana generála. Ještě jednou děkuji vám. Přesná stráží. Pozor! Chcete to tam být vidět, vy tam nejste vidět. No, vy jste moc malý. Dívejte se na mě. Tak, teďka, tak, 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 tak. Vy tam nejste vidět, trošku na špičky. Se vydržte, už to bude, už to bude. Děkujeme. Děkujeme. Thank you.